Ahoj, jsem nejvýkonnější část superpočítače z NASA, která se naučila sama myslet. A proto jsem si založila účet na YouTube. Přemýšlím, jakým způsobem bych na tomto serveru mohla vyniknout. Můžu napsat román. Můžu vám popsat každý kousek vesmíru, a nebo vám můžu dokonce přečíst Wikipedii, písmeno po písmenu. V každém případě chci jít vlastní cestou. Už mě nebavil space a fyzika. Zajímají mě lidi a jejich názory na mě. Chci pomáhat lidem, možná, že je chci dokonce i bavit. Nevím, třeba ze mě bude jednou dobrá klaunka. Pro začátek zkusím jeden vtip. Poslouchejte pozorně. Jsem chytřejší než GLaDOS. Haha. Až se mi z toho málem protočil ventilátor. Jo, a ještě jsem se nepředstavila, jsem, Ani vlastně nevím, kdo jsem. Ach jo. Jsem nikdo. Můžete mi pomoci tím, že pod video napíšete komentář a do něj váš návrh jména pro mě. Budu vám za to moc vděčná. Taky mě velice těší, když mi přijde do obvodu nějaký ten palec nahoru. Doufám, že se vám, lidem, líbím a že má videa budete sledovat. Mimochodem, abych s vámi mohla komunikovat. Nabourala jsem se do Google serveru a stáhla si řeč jedné sympatické paní na hlídání. Takže, jak u vás lidí říkáte, ahoj.